Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Tvrdí Rudolf Hrušínský v roli majitele plovárny ve filmu Rozmarné léto, natočeném podle novely Vladislava Vančury. Mnozí diváci si jistě pamatují filmy Markéta Lazarová a Luk královny Dorotky, které rovněž vznikly podle Vančurových próz. Vladislav Vančura patří k předním prozaikům meziválečného období české literatury. Jeho díla dodnes svědčí o osobitém talentu a umění autora. Méně je už známo, že se spisovatel také sám pokoušel o filmovou tvorbu. V září roku 1932 měl premiéru film Před maturitou. Vladislav Vančura byl spoluautorem scénáře. V mládí se neúspěšně pokoušel o přijetí na výtvarnou akademii. Ve filmu se setkávala jeho básnická fantazie s malířským viděním scén. Tupte. Co si přejete? Já vás chci, pane profesore, prosit, abyste mě ještě jednou vyvolal. Vaše písemná práce před maturitní je sotva dostatečná. Vyvolal jsem vás třikrát, nikdy jste neuměl. Pane profesore, snažně vás prosím. Již je pozdě. To bude má nejkrásnější chvíle, Evo, až se zbavím školy a budu volný. Vančura jako autor zavrhoval jakoukoliv sentimentalitu, již se tenkrát filmové příběhy jen hemžily. Byl přítomen natáčení, neshodl se však zcela s režisérem Inemanem, který pracoval v duchu soudobých konvencí. I když se kritici ve svých názorech lišili, dosáhl film Před maturitou značného úspěchu u publika. To umožnilo Vančurovi další filmovou práci. Vančura a jeho žena byli povoláním lékaři. Vykonávali praxi ve Zbraslavi u Prahy, kde také žili. A tak střední Povltaví je kraj, který byl Vančurovi nejbližší. Na Zbraslavi také vznikaly exteriéry jeho dalšího filmu Na sluneční straně, který natáčel už jako samostatný režisér. Pokusil se v něm o řešení závažného problému puštěných dětí. Vančura se stavil proti názorům, že film je jen zábava a musí především vydělávat. Tvrdil, že pouhá líbivost nestačí, že dílo má mít ještě hodnoty umělecké. Při natáčení filmu Na sluneční straně však přecenil své síly. Film propadl jak u kritiky, tak u diváků. Manžel však byl tvrdohlavý jako beran, uvádí ve svých pamětech doktorka Vančurová. Pouští se do filmování potřetí. Spolu se spisovateli Ivanem Olbrachtem a Karlem Novým, s hudebním skladatelem Bohuslavem Martinů, vytvářejí jakési družstvo. Sami financují natáčení. Tak se uskutečňuje Vančurova představa nezávislosti na filmových producentech. Podívejte na toho člověka. Milostné drama Marijka nevěrnice se odehrává na Podkarpatské Rusy, kterou tak dobře znal autor námětu Ivan Olbracht. Natáčení provázela nepřízeň počasí. Film byl nakonec natočen rychle v několika dnech. Všechny role obsadil režisér Vančura místními vesničany. Mluvilo se rusínským nebo německo-židovským dialektem. Film však byl natáčen němou kamerou. K ozvučení museli hlavní představitelé do Prahy. Na Vančurův filmový jazyk ve stylu tehdejší avantgardy nebylo obecenstvo zvyklé. Film opět propadl. Vančurovo družstvo se z této rány už nevzpamatovalo.
básník Vítězslav Nezval ve svých pamětech napsal: Vančura chtěl být ve filmu stejně nezávislý na konvencích, jako v literatuře. Rozbíjel si hlavu o svou principiálnost. Film ho stál mnoho lidských i finančních obětí. O 3 roky později byl znovu přizván filmovými podnikateli ke spolupráci jako spoluautor scénáře podle hry Ladislava Stroupežnického Naši furianti. S režisérem Kubáskem si porozuměli. Mluváme se tu o věno. Já řeknu poctivě, co a jak. Tak já tady mám 2 grunty. Ten větší popustím Václavovi a na tom druhým budu do smrti hospodařit sám. A s Verunkou je to tak. Já mám pro ní v Písecky záležně 7 000 zlatých. A víš, Jakube, já si to představoval tak na těch 8 000. A poslouchej, přidej ty ten pár koní, co jsi mi tuhle ukazoval. Když se ti nelíbili, tak to neudělám. Jistě, Marku, uznáš, že udělat nemůžu. Pan táta nemůže. Co, Marku, ten pár koní, že by nemohl přidat? Mohl by, kdyby chtěl. A vidíš, a to já rovna neudělám. A vidíš, a já taky ne. Vančura s Kubáskem film zaktualizovali motivem odporu sjednocených vesničanů k rakouskému četníkovi. Film byl uveden v kinech na jaře roku 1938, kdy se schylovalo k mnichovské tragédii. Diváci nadšeně tleskali. Když chtěl tady v Honicích ještě verbovat na vojnu, tak se spolu popadneme do křížku. Jak to? Ty sám starý voják, sám se vojnu vychvalovala. Vojna je dobrá, aby se člověk naučil zacházet s perem a taky pro vzdělání. Ale dělat býti žandarma, to ne. Nás čekají jinší patálie. To jsou řeči. Ještě jednou dostal Vančura nabídku k filmování, to když přišli nacističtí okupanti s žádostí, aby natočil film o Bedřichu Smetanovi jako obdivovateli Richarda Wagnera. Vančura odmítl. Stejně tak neodpověděl na pozvání k návštěvě Říše. Ve své zbraslavské vile horečně psal. Především obrazy z dějin národa českého. Stal se jedním z předních členů ilegálního Národně revolučního výboru inteligence. Připravoval koncepci nové organizace kulturního a uměleckého života po osvobození, zvláště pak filmu. 12. května 1942 byl zatčen. Nasledovali výslechy a mučení v pankrácké trestnici. Vančura věděl hodně. Neprozradil však nic. V době, kdy byl vězněn, došlo k atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. V odvetu začali nacisté popravovat české vlastence. Mezi prvními Vančuru. Ještě jednou citujeme z pamětí Vítězslava Nezvala. Zemřel tak, jak žil, hrdě sebevědomně, s odporem ke každému kličkování nebo kompromisu, s nenávistí ke všemu podlému a nečistému. Umíral jako Vladislav Vančura. Byl zastřelen 1. června roku 1942 ve věku necelých 51 let.